A nyní bych konečně dala slovo našim hostům. Nejprve já je nejdříve představím trošku ještě blíže z profilu. Mám tady napsáno, že pan inženýr architekt Petr Hyek vystudoval architekturu na Českém vysokém učení technickém v Praze, 25 let praxe převážně ve vlastním ateliéru, práce na soukromých projektech i velkých státních zakázkách. Ve své praxi se opakovaně setkával s nečestným jednáním a nesmyslnými postupy, které několikanásobně prodražovaly stavbu, aniž by učinili kohokoliv šťastným. Vystoupil z komory architektů a projektuje podle vlastního svědomí. Tak, jestli byste nám jedno pár slov. Dobré odpoledne. Já přicházím z obce Vendolí, takže taky teďka bojujeme proti kanalizaci, protože tam máme naprojektovanou kanalizaci takovou, a jak se blíží realizace, tak se vlastně kolem nás obce rozhodují v referendech, že tu kanalizaci nepřijímají a dostávají se k nám různé informace. Například to, že vlastně to, co je definováno jako půjčka ze strany starosty, definováno jako dotace ze strany starosty, tak je půjčka ve skutečnosti, která se musí do nějaké doby životnosti kanalizace dá splatit. Že nikdo vlastně neví, kolik to celý stát stojí, že jo, kolik to bude stát, protože v momentě, kdy se kanalizace projektuje, tak není znám dodavatel a cena stavby. A že dneska je nám slibováno, že budeme platit nějakých 33 korun za kubík stočního, ale ukazuje se, že je to naprosto neudržitelné a že pravděpodobně do 5 let bychom platili možná až 100 korun za kubík. A další informace, který ukazuje, že vlastně o ten případ s tím lesem, jak jste říkala, tak to je u nás toho. Já mám dům s přítelkyní, u kterého je teda legální bublinková čistička. No a my jsme teď kazali, jako by staví se kanalizace a my dostaneme vlastně na zahradu čerpadlo, a který k němu už si musíme vybudovat přípojku a jinku za vlastní peníze, tu čističku za vlastní peníze zrušit, ačkoliv je nová funkční. No a s tím lesem to je tak, že prostě obec jako nevykácí veškerý obecní les, ale zintenzivňuje prostě podle plánu kácení, ale tak se to přesně jmenuje, tu těžbu, jak to dovoluje. A zrovna za naši zahradu ten les prostě má přijít pryč. To znamená, že vlastně na 70 let holosečí, což je taky šílený, vždycky a vždycky je a vždycky bylo špatně. Čili jenom proč jsem tady a za jaký situace přicházím. Jsme manipulováni, nejsou nám dávány přesné informace, protože oni ani neexistují. Proč to tak je? Já si nemyslím, že by starosta nebo zastupitelé byli zlí lidé, nebo nás chtěli nějakým způsobem jako něco na nás, něco nám provést zlýho, ale oni jsou informováni z centra, jo, z vyšších nějakých pozic a prioritou naší vlády je ekonomický růst skrze průmyslový rozvoj. Možná už všichni tušíme, že to moc nikam nevede. Jsme všichni trošku unavení, jsme vlastně zotročení, protože veškerou svoji práci a sílu odevzdáváme někde práci a za to dostáváme plat, který stačí. Co to vás uplán zaplacení složenečo? Něco je tady špatně. Jo? Ten prostě to ekonomické štěstí se nám nějak vyhnulo. Asi je u nějakých lidí, kterým se jako tolik u mě zaří. Ale teď to není o politice, ale o kanalizaci. Abych měl o sobě ještě říct, že jsem pracoval na těch státních zakázkách, dělal jsem na, třeba jsem stavěl divadla, jako velký složitý baráky, který měl rozpočet kolem 100 milionů korun. Stavěl jsem to jakoby na vlastní triko, jako autorizovaný projektant. A musím říct, že ve stavebnictví vůbec neexistuje veřejná soutěž. Jo? Já bych jsem chtěl veřejnou soutěž jako vyhrát, nebo když jsem měl teda dělat veřejnou zakázku, tak ten jako starosta nebo primátor přišel a řekl, pane architekte, my chceme taky takový divadlo, jako jste postavil tam. Já jsem řekl, no, ale to přece nemůžete, máme veřejnou soutěž. A on řekl, ale jo, pojďte se mnou, tady ten pán se s vámi domluví, dostal jsem papíry a de facto jsem tu veřejnou soutěž organizoval sám. Jo? Sám jsem se nastavil cenu, sám jsem prostě se svýma kamarádama vyplnil papíry. A takhle jsem to dělal 10 let. A jsem z toho vážně nemocněl a řekl jsem si tak, ale to dělal nebudu. Protože nechci jako umřít, no, jako ve svém věku, protože
mám děti, chci, aby děti zdědili nějaký stát, který má ještě nějaký smysl. My jsme příliš dlouho byli pasivní, příliš dlouho jsme si mysleli, že to všechno dobře dopadne. A teď prostě jsme zavaleni, jsme se zbavili vlastní moci občanský, zbavili jsme se selského rozumu. Nechali jsme si prostě nachukat milion věcí, které nejsou pravda. Koukáme na telku, kde vůbec jako, kde jsou reklamy, ale pravda tam není. Jo? Tam jsou jako se řeší maličkosti, ale to, co se skutečně děje, to jako se nám vyhýbá. Já bych řekl takový bonmot, který jsem vymyslel. Zákony jsou tu kvůli těm, kteří smýkování poškozují druhé. To původní zákony vznikly, že někdo zlobil a my jsme se na ně potřebovali stanovit nějaké pravidla, co se smí a co se nesmí. Jenomže jak to s tím ale skutečnosti je? Zákony dodržujeme všichni, kromě těch, kteří smýkování poškozují druhé. Čili ti lumpové stejně ty zákony nečtou ani nedodržují. To je úplně nefunkční systém. Se tady budeme bavit 1000 hodin o zákonech. Právníci vlastně sami zákonů nerozumějí. Musí se scházet nějaký výbory, který teda rokují o výkladu, protože ty zákony se mění každý rok a nikdo, ale už nikdo jim nerozumí. Dokonce státní zastupitelka řekla, že stát není schopen naplňovat vlastní zákony. Tak jsou protichůdní a tak jsou složitý. A tak dále. Dále bych možná, já tady zmíním jenom pár nějakých jako úvah, kterýma se zabývám, někdo už se budu zůstat, srozumitelný. Kvěje se mi hlas, je to energie, která v nás všech dřímá, která chce ven, chce, abychom začali trošku uvažovat samostatně a dělali to, co je skutečně potřeba pro nás. Jo. Mám takovou meditaci, jako představte si, že by politici dělali to, co potřebujeme. To by prostě za měsíc by bylo všechno jinak. Měli bychom bydlení zadarmo, benzín zadarmo, za ty daně, co platíme prostě. By se neztráceli v těch státních zakázkách, které prostě jsou všechny vlastně nejvíc. I ta kanalizace, která se chystá, je soukromý biznis. To prostě dostane jako zakázku soukromá firma ani bude pečovat, nakonec soukromá firma bude zpracovávat ten odpad. Ono totiž, koncentrace toho odpadu, ta výroba toho obrovský hromady těch fekálí, to není ekologie, to je biznis. Naši předkové za aktivizaci hnoje neplatili. A naši potomci za ní zase platit nebudou. Prostě tohle už takhle dál nejde. To je nesmysl. Dokonce vědci prokázali, že když hnojím svoje rajčátka vlastním hnojivem, tak to rajčátko je schopný přečíst, co mi chybí, jakou mám nemoc a nastavit si látky tak, aby bylo pro mě uzdravující a léčivý. Takhle dokonalá je příroda, to si vůbec neuvědomujeme. Jo, že vlastně ty zvířátka v lese nedodržují zákony, čurají lidé na pamět, to jako my dělat nebudeme, samozřejmě, ale pak se tam chodí pokusovat tu travičku a ona je léčí, protože příroda prostě vrací to, co do ní vložíte. Tak. Kořenové čističky, tak k těm jenom k těm alternativám. No, samozřejmě, že je potřeba vyřešit tuto zpracování odpadních vod. Těch řešení je dneska 1000. Každá zahraničí jsou zase dál než my. V Německu prostě to dělají úplně jinak. Decentralizace, likvidace odpadních vod je všeobecný celosvětový trend. Nenechte si namluvit, protože kanalizace prostě centrálně je něco nového nebo něco správného. Všechny civilizované společnosti od toho ustupují. A je dneska spousta legálních řešení. Mluvili jsme tady o těch vyhnívacích nádržích, kořenových čističkách. Všechny tyhle záležitosti se dají udělat na vašem vlastním pozemku. Když budete likvidovat jenom prostě to, co sami vyrobíte, tak si třeba můžete kontrolovat, kolik toho vlastně vyrobíte. Můžete si přijít ty vody, můžete mít vodu, kterou máte spolu. Nemusíme všechno posílat do jednoho septiku nebo do jedné žumpy. Můžeme se časem prostě to udělat v baráku tak, že budeme teda ty černé vody, že to splachování ze záchoda dávat teda ty žumpy, šedé vody můžeme zpracovávat v kořenové čističce, nebo za určitých podmínek je můžeme zpracovat rovnou na zahradě a tak podobně. Nemusíme vyrábět tolik vody odpadu, kolik spotřebujeme vody. A těch řešení, těch decentralizačních, těch u vás na zahradě, je prostě čím dál tím víc a legalizuje se jich každý prostě rok další a další možnosti. Nemá smysl to teďka vyjmenovat nebo řešit. A k
tomu je potřeba říct, že kdyby obec vzala peníze, který bude muset vynaložit jako spoluúčast na projektu kanalizace a dala je občanům na to, aby si dali do pořádku domovní likvidaci odpadních vod bez kanalizace, tak to bude stačit a nebudete muset platit stočný. Trošku lepší přemýšlet. My máme kanalizaci ve Vendolí tlakovou, což je jako šílený, protože tlaková kanalizace praská, zvolí stejně jako vodovod, ve vodovodu se ztrácí dneska 40% rozváděný vody. To sami bude s těma hodinkama. Můj kamarád je místostarosta, kde to mají a říká, nikdy do toho nechoďte, protože v Německu to možná funguje nějakou dobu, ale v Čechách my si kupujeme levný čerpadla, levný potrubí, děláme to na rychlo, skoro zadarmo. Zlobí to od začátku, čím dál tím víc jsme s tím nešťastný. Možná tady se nebude plánovat taková, nicméně zase ta samospádová je dvakrát dražší než taková, protože se musí kopat hluboko, musí to mít ty předepsané spády a větší průměr. No a na jeden barák, když se rozpočítá jak 100 milionů, tak ve Vendolí vychází 300 tisíc, jako cena té kanalizace. Takže jestli ta spoluúčast je 20%, tak 60 tisíc by mohli občané dostat na to, aby si jako opravili septiky, žumpy, nebo by mohl, obec by mohla koupit fekál. Tady uvedu případ Kněžic. Dojíždím do jedné obce, kde starosta přemýšlel tak, jak to udělat, aby to jako občanům vyhovovalo. Tak prostě místo, aby utratili 100 milionů za kanalizaci, tak koupili za milion fekál, nebo přijde za traktor, prostě, který vybírá žumpy, postavili za těch 100 milionů bioplynovou stanici, kam vozejí ty vybrané žumpy, a ta bioplynová stanice vyrábí elektřinu, obecní elektřinu, kterou obec zatím prodává, ale až splatí cenu té bioplynky, tak si budou sami občani vyrábět elektřinu pro sebe. A chlazením té kogenerační jednotky, toho prostě plynového motoru, získávají tolik tepla, že tím vytopí celou obec. Čili nečoudí, neschání dřevo na topení, nemusí používat plyn, a jenom chlazením prostě toho systému si všichni vytopí všechny baráky. Pravda je, že to má ještě ten rozměr, že k tomu jakoby nestačí ten obsah těch žum, že vlastně musí tam svážet třeba louky posekaný, nebo prostě schánět vlastně palivo jakoby do těch oblíky, jo, ale jde to. Jenom prostě, že těch řešení není jenom třeba decentralizace, ale i třeba takhle to jde. Prostě v Německu každý starosta dneska má prostě ambici udělat svůj obec ekonomicky soběstačnou, energeticky soběstačnou. To znamená, že nikdo by nepřipojil prostě do nějaký cizí obce, aby tam platili za to, že jim bude někdo likvidovat odpad. Že? No jinak celkově, že my žijeme prostě připojení ke státním zdrojům energie nebo prostě k cizím zdrojům energie. Naši předkové uvažovali tak, aby nic nemuseli kupovat. Nakonec dneska se vyvíjí do ostrovní systémy, jak mýho podvýroby a elektřiny, přes čištění vody, až teda k likvidaci odpadu, takže ten trend zase se vrací zpátky. Že prostě, když jsme nechali hospodář, aby stát hospodařil za nás, tak to dopadlo. Myslím, že to nevypadá úplně šťastně, když se tam musí tak vrátit, co budeme hospodařit sami za sebe. Tak to je asi tak zhruba všechno, co jsem chtěl říct. There goes the unwelcome guest. Nashlednou, pan Boštík. Stavím zítra. Co? Kde zítra? Já musím mluvit pan starostu zítra, možná ty taky, no, ale děkuju moc, stejný.